Ráno kolem 8:30 jsme přijali oznámení na linku tísňového volání, že na Václavském náměstí na lavičce sedí muž, který tam onanuje. Městská policie Praha. Čekejte, prosím. Městská policie, dobrý den. Dobrý den, já jdu tady zrovna do práce na Václavském náměstí, tady nahoře úplně na lavičkách si nějaký pána. Máte stopořený penis, tady obnažený a nějak tady jako onanuje nebo něco. Řeknete mi nějaký popis k němu, nebo? No je to takový asi nějaký bezdomovec, má na sebe černou mikinu, bílý tričko a červený kalhoty dlouhý. Černá mikina, bílé triko a červené kalhoty. Tak je nějaký šeptovaný asi, nebo nevím, co to je, ale no, rozumím. To rozumím. Dobře, posíláme hlídku. Dobrý, díky. Hlídka strážníků, která se během chvíle dostavila na místo 34-letého muže pro podezření ze spáchání trestného činu výtržnictví, omezila na osobní svobodě a předvedla na místní oddělení Policie České republiky.